Tak a to by asi stačilo. Takže jak jste mohli, tak jste viděli Superman vs. Hulk. O tom je dnešní vlog. Vítá vás Sally a Lunánek. U vlogu na Co kdyby? Co kdyby? No a dneska jsme se teda rozhodli, že co kdyby se utkal Hulk a Superman. Všude jsou obrázky, všude je to nějak podložený, všude jsou různé teorie. Superman versus Hulk, někdo říká Superman, co samozřejmě někde DC čas. Hulk říkají Marvelác. Jako my, že jo? No jasně. Už tady víte, že my jsme Marveláci, že máme rádi spíš X-meny, Fantastic Four, Hulka, Ironmana a takovýhle tyhle ty Amazing Spider-mana, X-meny a že Black Panthera, Kapitána Ameriku. Přesně tak. A že prostě, já se koukám nahoru, na Thora. A že prostě nemusíme moc jako Supermana a takovýhle ty zbytky. Jediný, co se mi líbí snad od DC, je Batman. Jo, Batman je dobrý. Ale to tak asi jediná věc. Protože to je vážně, no ale to se budeme věnovat tomu jindy, ale teď jsme tu, aby jsme řešili Hulk versus Superman. No a došli jsme několika teorií, jak by to mohlo skončit, ale spíš jsme dávali k tomu, že by pravděpodobně Superman vyhrál. No, dalo by se tak říct, protože Superman má několik podstatných výhod oproti Hulkovi. Sice Hulk čím zuřivější je, tím je silnější, dalo by se říct snad i, že se rychlejší regeneruje. Přesně tak. Ale Superman pořád umí lítat a dokáže přežít ve vesmíru. Což je nevýhoda Hulka. Hulk nedokáže... Jeho regenerace nezvládne vákuum ve vesmíru. A proto je výhoda pro Supermana, že kdyby ho čapnul a prostě by ho hodil třeba na měsíc, tak Hulk nemá šanci. Teoreticky to Hulk by jenom zmrzl. Regenerace by ho udržela při životě, jenomže prostě by to bylo flákot masa, co se znáší ve vesmíru zároveň. Přesně tak, proto má Superman velkou výhodu. Ale bylo třeba hodit i do slunce. Nebo. Což vlastně je... Což by pravděpodobně neustál Hulk určitě. Protože až tak velkou regeneraci, když se tu tak vezme, nemá. Nemá, to určitě nemá. Teda takové jeho regenerace teda, co jsem se koukal, nesáhá ani po to, že by mu usekli hlavu. Protože to je prostě jako prostě Wolverine. Si ji přeloží na nerostem. Když teda Wolverine bych chtěl... No podle mě Hulk to má tak, že kdyby mu třeba tu hlavu pocikli zrovna, tak by mu samo od sebe to dostal, že by to nemuselo... Že by prostě jako druhá hlava tam byla jako náhodou ještě navíc. No. Že by mluvila a drtili ta druhá hlava. A druhá fajtovala. O tom se dá vážně jenom polemizovat, což je to nejhorší. My moc tady, když jsme Marveláci, tak moc nesledujeme ty oficiální stránky, takže nevíme, co tak se děje. Občas se tam podíváme o všem, ale zhruba tak nějak, jakože... Máme to, že jo. Prostě spíš sledujeme ty filmy, co tady vycházejí v Čechách. Doporučujeme Ironmana 3. To fakt výborný film. Jeden z nejlepších. A vlastně, když jsme teď vlastně u toho Supermana i tak trochu, tak se můžete těšit, že má být v kinech nevím jak to je, Muž z oceli v češtině. No co? A jo, to bylo, počkej, Muž z oceli? Ocel, ne? Man in Steel, no, jasný. Ale má taky být, jestli si pamatujete film v takovém tom Klukovi. Tyjo, taky si nespomínám na jméno. Kyklop, jmenoval se, ale to vyjde ke konci roku. No má být hra Kyklop Origin, jestli si pamatujete Wolverine Origin, starou hru, kde jste prostě za Wolverine sekali a všechno možný, tak má být. Tak brzo Kyklop Origin. Ke konci roku tedy vyjde i film Kyklop Origin, na který se vážně těšíme. Možná do toho půjdeme do kina, nebo spíš určitě půjdeme na to do kina. Určitě. A ještě víc se těšíme pak na tu hru, protože
když jsme se podívali na X-Men Wolverine Origin teda, tak to bylo vážně dobrý. Všechno udělané dobře, efekty, celkově to bylo fakt pěkný. A pak bylo to krásný do příběhu. Přesně tak. A to samý hra. To byla úplně úžasná. Teoreticky to otevřelo nový oči, nový spektrum o tom, odkud je Wolverine a takovéhle to vysvětlilo těm lidem vlastně Marvelovským, co nesledovali tolik jakoby ten příběh, tak prostě jim vysvětlilo, že Wolverine opravdu žil 300 let už žije snad, jako, i když teda... Možná i víc, no, zažil občanskou válku, převrat v Americe, potom jakoby, tu víš co, no, válku sever proti jihu, potom občanskou válku, potom první světovou, druhou světovou a pak byl fakt a potom byl Vietnam. Ve Vietnamu a pak v Afghánistánu. Ne, v Afghánistánu už pak nebyl. Ne, to se vrátil z Vietnamu, to bylo 80. ne, 1990 nějak. A to bylo člověče potom to. A potom byl nečinnej, že potom zmizel. A potom ho našla v X-Menech ve filmu. Tak, že jo. Doktor Xavier. Našel přece ve filmu. V X-Menech, ne? V X-Menech ho tam myslíš, počkej, v Originech? Nebo? No, mám dojem, že v Originech? A v Originech na něj narazil, protože ho cítil v blízkosti. No, jasný, jenomže on je odpálkoval gasňácky. No. To je Wolverine prostě, že jo. To je prostě ten se na pole, on se nebojí. To vlastně bylo v tom, ne? X-mení první třída, že? Jak tam k němu přišli a on neodpálkuje. Oni prostě řečný. Ale bylo by zajímavý, kdyby se k ním přidal, ale v té době kouřil už ty velký doutníky. Já si pamatuju ty první scény s X-Men Origin. Takové přišel po té dlouhé době v ty laboratoře a jak říkal na toho pistolníka. Zase děláš postuka a on. Ty kouř buhrá kouříš levý doutníky. No, říkali jsme vlastně, že tohle bude Superman, ale my jsme trošku odpočili, to se stává Marvel. No, takže vypadá, že to asi trochu přejmenujeme, že prostě, já bych tenhle vlog bych nazval Bláboli o Marvelu. První úvodní video o Marvelu, dalo by se říct, od nás. Já bych to pojmenoval Bláboli o Marvelu, nebo ne Bláboli, ale prostě diskuze. Diskuze to nevíme. Pokud by se vám teda tohleto líbilo a chtěli byste víc, mohli bychom i teda neradi i to DCčko trochu zmínit, takhle právě ten Superman, Batman. Jakože něco málo o nich povíme, že o Flashovi a takhle, to nedělá problém, já jsem ty komiksy, když vycházely, když jsem malý, taky četl, ale nic moc. No a příště, tedy pokud se vám všem tenhle vlogísek, přesně tak, bude líbit, tak příště přineseme knihu, která se jmenuje Avengers Roboje a vlastně chceme taky upozornit na nový Comics Point v Palladiu. V Praze, ano. Kdo by to nevěděl, tak je to na zastávce metra Náměstí Republiky, Bčko. A je tedy úplně ve spodním patře. Když budete lézt z metra, tak vlastně teoreticky tam narazíte přímo na vchod do Palladia. Ano. Když tam půjdete, pak tam jsou schody nahoru a schody dolů. A musíte jít na levou stranu. A tam uvidíte Comics Point. Mají tam vlastně úžasnou rekvizitu Hulka, obrovského Athora v lidské velikosti. A mají tam strašně moc komiksů. Mají tam i masky, dobře udělané masky, trička. Mají tam první výtisky komiksů, teoreticky za to skopírovaný z Ameriky, ale tak jako... No, oni jsou v angličtině, většina těch komiksů. Některý jsou přivezení, protože si to, ale většina podle mě těch starších komiksů to nebudou originály, to jsou no tak jasný, tak to je jasný, protože kdyby tam dávali originály, tak
kolik se koupí za nejste... I když teda komiks 10 stran, kolik tam měl 20 stran, ten komiks a stál 520 korun. 700 korun. 700 dokonce. O Opravdu neskutečný. Tigrů. To bylo... To Já nevím. ne, bere boomer. Bere tiger, jo, to je něco jako vlkodlak. Jo. No, vlkodlak, jako máš takový vysel, řekneš se vlkodlak, tak to je verevol. No a když si než vere... Ano, když chvíličku vydržíte. Vážení diváci. To se vystřihne. Teď se To se vystřihne. Se vystřihne. Teď Luánka chvilku posuneme a zamíříme směrem na tento úžasný plagát, který je opravdu skvělý. Tak, teď to vrátím zpátky. Luánku, úsměv. Úsměv a mávat. Takže to bylo asi dneska tak všechno, co jsme k tomu chtěli říct. A pokud se vám to tedy tenhle vlog bude líbit, tak budeme pokračovat zase. Někdy. A nazveme to teda Bláboli o Marvelu. A to říkám nerad, ale musím to tam. Dáme to do závorky. Do závorky. No, pokud se vám tohle bude líbit, tak fakt to... Napište Napište nám do komentářů vlastní názor, jestli si myslíte, že by teoreticky nějaký prostě, já nevím, třeba řeknete si, jestli si pamatujete z X-Men ještě starých Gambita, nebo Storm, tak řekně nám třeba, nebo prostě napište třeba z X-Menů, který si myslíte, že by proti své zápasili, kdo by vyhrál a takhle. My to nějakým způsobem prohlídneme, okomentujeme a uvidíme. Nebo kdybyste chtěli něco vědět o určitém Marvelákovi, jak z X-Menů, Fantastic Four a všechny tyhle ty Avengers, pokud od nich budete něco chtít vědět, napište. Takže nazdar. Čusík.